tady na Vltavské sbíráme podpisy pod Evropskou občanskou iniciativu. Napříč Evropou se podařilo sehnat 70 000 podpisů a dnes scháníme podpisy od občanů České republiky, kteří nesouhlasí s kamerovým sledováním, využívání metod rozpoznávání tváří. Tyto metody v nějakém větším měřítku použité mohou vést k jakési disciplinaci lidí, která je pro společnost velmi škodlivá, a tohle vidíme už dnes například v Číně, kde metody rozpoznávání tváří jsou využívány úplně běžně a třeba z toho, že někdo přechází na červenou, je potom dovozován nějaký dopad do jeho sociálního skóre a pak třeba si nemůže koupit jízdenku do sousedního města. Samozřejmě to bude mít vliv a dopad i na naše jednání, nejen v tom, že bychom přestali dělat něco nelegálního, ale i že začneme se bát dělat skutečně legální věci, třeba se účastnit různých demonstrací, různých občanských hnutí a podobně, protože budeme mít obavy z toho, že někdy v budoucnu to někdo může použít proti nám. V tom veřejném prostoru, to znamená v tom přetranzitním, než člověk ještě jako vejde do toho odbavení, tak v tom prostoru je rozmístěných 145 kamer, které vlastně jsou rozmístěny tak, aby byly na místech, kde se lidi nějakým způsobem zdržují. Ten systém není v souladu s evropskou legislativou. Policie České republiky, která vlastně ten systém tam zavedla, tak nespracovala hodnocení vlivu na ochranu osobních údajů, což je vlastně nějaké obligatorní hodnocení toho, jak moc vlastně ten systém zasahuje do práv. O budoucnosti kamer na rozpoznávání tváří v Evropě se rozhoduje právě teď. Petici proti kamerám na rozpoznávání tváří podepsalo v celé Evropě už více než 70 000 lidí. Podepište ji i vy a pomožte tak vytvořit ještě větší tlak na tvorbu nové legislativy. Petici můžete podepsat na stránkách reclaimyourface.eu anebo na našem webu digitalnisvobody.cz.